Máme tady před sebou další měsíc a další sérii, kterou dneska startujeme. A série má název Láska není slepá. Jde o vztahovou sérii, kde se koukneme na takovou realitu vztahu a zazumujeme si konkrétně na manželství. A tato série bude hodně jiná v tom, že dneska to je poprvé a naposledy, co tady stojí na stage jeden člověk. Ty další tři neděle, které budou součástí tady téhle série, tak tady budeme mít vždycky pár. A bude k ním tam jeden člověk a bude to vždycky v podobě talk show. A budeme tady mít tři páry, které nás vezmou pod pokličku jejich manželství a vezmou nás za to, co jde vidět tady v neděli, nebo za to, co jde vidět na návštěvě, jestli jsme u některých z nich byli. A vezmou nás do oblasti jejich manželství, kde narazili, kde se nepotkali, anebo se nějakým způsobem střetli a co museli překonat. Já jsem strašně moc rád za to, že je tady budeme mít a těším se na to. Koukneme se na témata, jako jsou vidět sám na sebe, aby jsme se neomlouvali pořád dokola naše chování, ale věděli, jak můžeme naše chování měnit a na jakém místě. Potom se koukneme na to, jak moc je důležitý řešit si minulost, která často definuje to, jak do toho vztahu přijdeme. S jakýma návykama, s jakýma pocitama, jak se ve vztahu chováme, anebo jak reagujeme jeden na druhýho. Potom z další týden se koukneme na to, jak v manželství, kde jsou dva hodně odlišní lidi, kteří na sebe naráží, tak jak se nepřerazit a nepozabíjet se, ale jak ty odlišnosti sjednotit. A jakým způsobem inspirovat jeden druhýho, než aby jsme si byli na překážkou. A potom se koukneme do komunikace. Základ úplně nakonec. Jak být v manželství, kde se snažíme co nejlíp komunikovat jeden druhýmu věci, ale pořád, ať mluvíme sebelíp česky, si prostě nerozumíme a nevíme, která by je. Takže tohle je před náma. A všechny tady tyhle věci, které budeme rozebírat, tak mají společný možná víc věcí, ale já chci vypíchnout na začátek jednu. A pro všechny tady ty témata potřebujeme vidět. Potřebujeme vidět, co se děje, aby jsme s tím mohli pracovat. Potřebujeme vidět na naší minulost, aby jsme ji dokázali přestavit a postavit se jí. Potřebujeme vidět odlišnosti, které mezi náma jsou, aby jsme je dokázali pospojovat. A potřebujeme vidět jeden druhého, aby jsme ho dokázali pochopit. Bavíme se o vztahu, kde je častokrát potřeba takový ten aha moment, kdy nám najednou něco doteče, kdy konečně toho druhého pochopíme, nebo kdy si uvědomíme sami nad sebe, proč se chováme, jak se chováme. A ty aha momenty, kdy najednou vidíme, jsou strašně důležitý. A v tomhle pohledu láska není a nemůže být slepá. Navíc láska, která je od Boha, není slepá záležitost, která dělá, že se nic špatného neděje a nikdy nebylo. Láska, která je od Boha, vidí v naprosté realitě, co všechno se pokazilo, co všechno je špatně a přesto všechno tam přichází s postojem lásky, přijetí, pomocí, často příkrytu, nepřehlíží věci a nedělá, že to je OK, ale přináší tu lásku do všeho, co je. O téhle lásce se budeme tady tuhle sérii bavit. Zároveň hnedka na začátek chci říct, že to není série jenom pro manžele nebo pro lidi, kteří by byli ve vztahu. Je to vztahová série a ty principy se dají vzít do každého vztahu. A i kdybyste byli lidi, kteří mají vztah nebo manželství kilometry před sebou, tak já jsem, když jsem byl mladší, tak jsem stejně vždycky rád poslouchal tady tyhle série. Protože jsem věděl, že se můžu měnit pro možná někoho v budoucnu dřív, než mě k tomu donutí situace kolem. Nepotřebujeme se měnit pro svého manžela, pro svého budoucího manželku až v momentě, kdy nás k tomu dotlačí on a okolnosti a hádky. Můžeme měnit sami sebe dřív, než do vztahu zajdeme a přijdeme. Nebo pro ty z vás, které žijete single život, nebo víte, že to je věc, do které vás Bůh volá, single život je plný život. A pořád tam jsou vztahy. Pro všechny z nás v té sérii je spousta věcí, které můžeme chytnout. Tak jenom chci, aby se tady nemusel nikdo cítit tak, že si tady sedne a řekne, no tak si to vy vztahoví tady lidi poslechněte a pak si odejdu pryč. Jo? Není to tahle série. Dnešní téma, ten název dnešního tématu, má název
vidět na sebe. A sem tam se stane prostě nějaká série a přijde, vytvoříme sérii prostě s klukama společně, pojmenujeme ty názvy a pak prostě se stane, že v neděli jdete kázat a v sobotu večer se na to koukáte a říkáte si, ty vago, pojmenoval bych to jinak. Jo, a to se mi stalo včera večer. Koukal jsem se na to, říkám, ty vago, pojmenoval bych to jinak. A pojmenoval bych to vidět za chování. Už jsem to nemohl měnit, tak to aspoň říkám takhle. A já chci, aby jsme celý to dnešní téma vidět za chování, tak aby jsme to odstartovali jedním takovým příběhem. A uděláme takový malý průzkum tady v sále, moc často to neděláme, ale mě by zajímalo, jestli tady někdo z vás, kdo někdy vedl nějaký tábor nebo nějakou skupinu dětí v nějakým kroužku a měli jste na starosti prostě nějakou bandu děcek. Perfektní, děkuji moc, je vás tady hodně. Pravá strana hlavně, jako na levou si hlídají ti, kteří nikdy pomalu nic nevedli, ale pravá strana ví, kam si sednou. Každopádně, taky, jako říkám, většina tam byl, nebo viděl jsem tě. Každopádně, na těch kempech, v těch skupinách, v kroužcích, tak se tam vždycky najde různý spektrum dětí, kteří tam přijedou na ten tábor, jo. A nevím, jakou máte zkušenost vy, ale já mám zkušenost, že prostě v tom spektrum těch dětí se tam vždycky najdou takový ty oprsklý, kyselý ksichty povýšený. Většinou to jsou kluci, kteří prostě mají všechno na háku a všechno je nudí. A všechno už zažili a prostě jo, to je nuda. A s tímhle postojem jdou do celého toho kempu. Takže vy jako vedoucí se na to připravujete prostě půl roku, rok dopředu, plánujete ty hry prostě, nakupujete na to věci, koukáte se i na TikToku, aby to bylo jako zábavný a prostě přijdete, dáte do toho všechno a pak tam prostě přijde tady tenhle člověk. Vy tam připravíte, zase další hra. A vy tam prostě jste a říkáte si, děkuju moc a i tenhle rok jste přijeli. Super. A potom přijde ten večer, kdy už dopředu víte, že bude ta hra vepředu na stage, kam můžete někoho pozvat a totálně ho strapnit. Úplně přede všema. A když se někdo jiný z vedoucích zeptá, máte někoho, koho byste na dnešní večerní hru chtěli nominovat, tak už máte ruku na vodě. Protože víte, že Franta si to zaslouží. Protože celou dobu tam chodí s tím povýšeným kyselým křichtem a má všechny na háku a kazí atmosféru úplně všem. Letos jsem byl na kempu a byl tam tady tenhle člověk. Znovu. A přišel onen večer, když jsme zaznělo, máme na večer takovou tu horu, kde někoho strapníme. Máte někoho, koho byste chtěli nominovat? A okamžitě, ruka hore, hej, přesně vím koho. Tady tohohle kyseláče, hej. Chová se blbě, má šílený přístup, je povýšený, pojďme ho strapnit před všema, protože ten si to zaslouží. A v ten moment, já jsem na tom kempu nebyl vedoucí, který by tam měl na starosti ty děcka, ale mluvil jsem tam jako řečník. A v ten moment jsem si říkal, mohl bych k tomu jenom něco dodat, prosím. Je dost možný, a je to jenom pastorační taková poznámečka, je dost možný, že ten kluk, který tady chodí povýšeně, který ho nic nebaví, takže je dost zraněný. A že se chová sice tady tímhle způsobem, ale já bych byl strašně nerád, aby prostředí církve bylo jedno z dalších v seznamu, která se na něho koukne, na jeho chování, který je, není úplně nejlepší, a potopí ho jako všichni ostatní. A když jsem to řekl, tak se všichni domluvili, OK, pak pojďme tam dát někoho jiného, kdo si to jako užije, komu to nebude vadit vlastně. A další večer po tady téhle hře, která proběhla, ten klučina tam nebyl, tak se se mnou bavil a vyklopil mě věci z jeho života. Úzkosti, věci, které nezvládá, identitu, kterou má totálně rozsypanou a za tím namachrovaným klukem, který všechno viděl všude byl, byl zlomený člověk, který nevěděl odkud chytnout hodnotu. Bůh je Bohem, který se kouká jinak na lidi než my. A já jsem byl rád,
Možná to bylo kvůli tomu, že jsem znal sebe v dětství, jaký jsem byl, tak jsem se mohl zastat. Ale byl jsem rád za to, že jsem tam mohl přinést pohled, který byl od Boha a nebyl můj. V 1. Samuelově v 16. kapitoli v 17. verši mluví Bůh, je to zapsaný takhle. Hospodin ale Samuelovi řekl, nevšímej si jeho zevnějšku ani jeho výšky, protože jsem ho odmítl. Hospodinův pohled je jiný než lidský. Člověk se dívá na zevnějšek, Hospodin se ale dívá na srdce. Je to v momentu, kdy prorok Samuel jde pomazat novýho krále pro celý Izrael. A jsou tam Jíšajovi synové, jich tam 8 celkem. A tradice byla vždycky taková, že se bere prostě první, takže mu tam začne vodit ten Jíšaj prostě prvního, druhého, třetího, čtvrtého, pátého, šestého syna. A Bůh hnedka na začátku říká, nedívej se na to, jak vypadají. Nedívej se na to, jak na tebe působí. Protože já se koukám jinak než ty. Já se koukám za chování. Já se koukám za zevnějšek. Já se koukám za to, co je viditelný. Já se koukám do srdce. A tohodle jsem si nevybral. Mohl říct Jíšajovi rovnou, hele, je to ten nejmladší, ať si neděláš, jako kdyby, ať se tady nezdržujem. Ale on tam Samuelovi to mohl říct rovnou Bůh, ale on tam Samuele nechá 7x říct tenhle ne, tenhle ne, tenhle ne, tenhle ne, tenhle ne, tenhle ne. A Bůh jde k Samuelovi říká, nauč se jednu věc. Já se koukám jinak než ty. Já se nekoukám na to, co jde vidět. Sice má široký ramena, sice je velký a pohledný, ale já se koukám za to, co jde vidět. Já jsem strašně vděčný za to, jaký má Bůh pohled na nás všechny. Víte, věřím, že většina hádek a problémů v našem manželství, se často dějí kvůli tomu, že se koukneme na viditelné chování toho druhého a jdem to konfrontovat. Tak jako toho kluka na tom kempu. A pak to jsou věty tady tohohle typu. Jsi namachrovaný idiot. Chováš se tak. Ty jsi vždycky tak přecitlivěla. A zase je to tady. Zase se máme o něčem bavit a ty zase brečíš. Proč se prostě o tom doháje nemůžeme pobavit normálně? Proč se vždycky rozbulíš? Tady máš kapesník, běž. Vždycky odcházíš. Jasně, pasivita je nejlepší řešení. Měj se hezky. Já se tady vyřeším sama. Proč jsi tak vztahovačný? Proč cokoliv, co přinesu, tak si hnedka převezmeš na sebe? Proč to je furt tvoje chyba? Nemůže to být taky někdy o mně ten problém? Proč to hnedka vezmeš na sebe? Ty se mě před ostatníma nikdy nezastaneš. Vždycky, když mě na mě někdo potopí nebo ke mně něco má, ty se nikdy nepostavíš za mě a nezastaneš se mě. Jak to s tebou mám vydržet? Koukáme se na chování toho druhého a často se tam zasekneme. A často se o tom budeme bavit, často se o tom bavíme a začneme se o tom hádat a zůstaneme na tomhle místě. Zacyklíme se tam v tom manželství, zacyklíme se tam v tom vztahu a nevíme, jak to vyřešit, protože řešíme a vidíme povrchní věci. Přísloví 4:23. Především dobře chraň své srdce. Právě z něj všechen život vychází. Když se bavíme o Bibli a jakým způsobem Bible představuje srdce, nebo kdykoliv je napsaný v Bibli slovo srdce, tak je tam úplně jiný význam, než máme my dneska v Evropě v 21. století. My to máme takový ten emoční výlev. Jako rozhodně se podle srdce znamená dneska spíš jako kdyby, jak to cítíš? Podle toho se rozhodni. Jak se s ním cítíš? No tak jeden týden se s ním cítím tak, že bych s ním chtěla zůstat, druhý týden, že ne. No tak se rozhodním podle srdce. No. A Bible, když mluví o srdci, tak je to daleko širší záležitost, než jenom nějaký emoce. Emoce tam do toho patří taky, ale zároveň tam patří do toho způsob našeho přemýšlení a uvažování. Patří tam do toho charakter, patří tam do toho naše postoje a důvody, pro který se rozhodujeme. Patří tam morální rozhodování, který máme, hodnoty, které nesou náš život. Srdce bylo považováno za hlavní centrum člověka. Není to jenom emoce. Je to místo, kde sídlí naše vůle, kde se tvoří a jsou naše myšlenky, naše úmysly a náš charakter. Takže když Bůh říká, hele, jestli něco ochraňuj a na něco se koukej, tak to je srdce, ne chování. Ale
tvoje přemýšlení, tvoje důvody, proč se tak rozhoduješ, jaký v tom prožíváš emoce, jaký jsou tvoje úmysly, když se jednáš tady tímhle způsobem. Koukej se za chování, protože já nejsem Bohem, kterýho by chování někdy ohromilo. Nejsem Bohem, který jde napomenout chování. Já se koukám za to, co jde vidět. Tohle je způsob, kterým přemýšlím nad váma. Já jsem strašně vděčný za to, jaký Bůh je. Protože kdyby by šlo o chování, tak mě sejmul už dávno. A vás taky, nesmějte se. Dneska to bude trošičku jiný, protože se koukneme na jeden pastorační nástroj. Nebude to úplně kázání, jak jste zvyklí, ale teďka se koukneme na jeden takový nástroj, který mám pastoračně zpracovaný, který nás právě zve do toho, aby jsme se nezasekli, aby jsme nebyli lidma, kteří mají pohled toho, že vidíme někoho, jak se chová a na základě toho s ním jednáme, na základě toho odsuzujeme nebo na základě toho máme ty hádky v tom manželství. Protože se vždycky zasekneme jenom na tom, co jde vidět, protože to je nejhlasitější, je to přímo před naším ksichtem. Takže jdeme na to. Pastorační nástroj startujeme teď. Za mnou teďka můžete vidět čtverec, který prezentuje každýho z nás. Jo? Kdybyste si nevšimli, to jste vy. A každýho z nás tvoří naše osobnost. To, kým jsme. Ať je někdo cholerik, flegmatik, melancholik, nebo jsme introvertnější, jsme extrovertnější lidi, každý z nás je jiný. Jednoduše se to ukáže na jednoduchým příběhu takovým, nebo věci. Můžete si představit, kdyby tady teďka, v tomhle sále, ono se to nestane, jo, protože to tak nefunguje, ale kdyby tamhle ty robury, ty topný tělesa, které tady máme, tak by v tenhle moment vybouchly, vyšlehly by plameny prostě do půlky sálu. Máme tady nějakých 200 lidí, tak v ten moment je to jedna situace, kterou si zažijeme na jednom místě všichni společně, ale měli bychom 200 různých reakcí na to samý. Někteří z nás by odešli jako hrdinové. Řekl by si, kámo, hej, normálně je škoda, že jsi nebyl na druhým druhý bohoslužbě, protože tam vybuchly robory, kámo. Já jsem byl ten hrdina. Já jsem prostě běžel a vzal jsem hasičák hnedka. Čenza začal pištit do mikrofonu. Kámo, toho jsi měl vidět, vyzdrhl tady normálně východem, ani se nezajímal o další lidi. Já jsem vzal hasičák a hnedka jsem řval na další, hej, vemte ty další, a utíkal jsem to uhasit, hej. Někdo z nás by ze stejné situaci odešel s traumatem z ohně. A kdykoliv bychom od tohohle momentu přišli do místnosti, kde by byly nějaký takovýhle podobný topný tělesa, tak bychom si sedli vždycky až dozadu sálu. A možná bychom měli takovou blbou zkušenost, že bychom řekli, hej, topíte dneska? Jo, tak je zima, tak já přijdu v létě, děkuju moc. Hej, protože prostě bychom měli strach z toho, že se to zopakuje znovu. Někteří z nás by měli storku na 2 roky dopředu prostě a vykládali bychom to úplně všude. Jiní by byli překvapení sami ze sebe, protože by si mysleli, že vždycky budou reagovat pohotově a najednou se dozví o sobě, že zamrzli v ten moment. Že ostatní aspoň zdrhli, ale oni tam prostě pod tím ohněm zůstali sedět a nevěděli, co dělat. Jedna situace, 200 lidí, 200 reakcí. Vyhodnocujeme to každý jiným způsobem, to, co se nám děje. Každý z nás jsme navíc zasazený do jiného prostředí. To znamená, je tam nějaká osobnost naše, ale každý z nás jsme zasazení do prostředí, který nás tvaruje a to prostředí si světe div se nevybereme. To znamená, pro spoustu z nás to prostředí je nejvíc rodina. Je to naše mamka, náš taťka, jakým způsobem se kolik na nás mají času, co nám říkají, to strašně, to jsou silný momenty, které nás tvarují. Je to základní škola, školka. Spoustu z nás bylo šikanovaných ve školce nebo na základní škole. Spoustu z nás bylo ten člověk oblíbený v kolektivu, který jsme se těšili, až přijde pondělí, protože uvidíme spolužáky. Ostatních jsme se báli. Je to prostředí, které nás obklopuje v životě a naše osobnosti ho jdou vyhodnotit a nějakým způsobem zpracovat. Ty nejhlubší a ty nejsilnější momenty z našeho dětství, protože tam se toho formuje nejvíc v dětství, ne, že by ostatní traumata neformovaly to, kým jsme, ale v dětství to formuje to, kým jsme a jakým způsobem jednáme nejvíc. Ty nejsilnější momenty nás mají tendenci předefinovat.
To znamená, přijde něco, my si to vyhodnotíme podle naší osobnosti, někdo to nad tím mávne rukou a druhý žije ve strachu. Vyhodnotíme si to a potom přijde filtr. To vyhodnocení, a když to je hodně silný, tak to přefiltruje to, jakým způsobem vidím sám sebe často, nebo jakým způsobem vidím svět kolem sebe. Jakou mám identitu, změní to pohled na mou identitu, přetvaruje to úplně mou osobnost. Protože to bylo natolik silný a natolik náročný, že mě to prostě přefiltrovalo můj pohled na život a na sebe samotného. Takže tam mám najednou filtry, přes který se koukám. A potom všechno, co jsme si zažili, a každý z nás něco jiného, a každý tam má jinou sérii příběhů a prostředí, v kterých jsme byli a nebyli, a to, jak jsme byli postaveni v nich, tak přijde viditelný chování. Až po tady tomhle často. To znamená, už tam máme nějaký prostředí, který nás tvarovalo, máme tam naše vyhodnocení, máme tam naše filtry a na základě toho tady tyhle věci z našeho dětství nás ruku v ruce definují, jakým způsobem se budeme chovat, jakým způsobem přijdeme do kolektivu, jak se budeme cítit v kolektivu. A je to věc, která má strašně velký dopad na to, kým jsme a jak se chováme. Přefiltruje to nás celý. To, co tam potom ještě vzniká, je, že se stáváme otroky našeho zranění, když je velký. Příklad klučina, který byl v prostředí, kde mu otec předhazoval bratrance celý život. Kdybys byl jako Lojza. Lojza je lepší ve škole. Kdyby sportoval a hrčel ti fotbal jako Lojza. Jako Lojzovi. To by bylo super. A jdu si to vyhodnotit. OK. Můj taťka by chtěl radši bratránka za svého syna. Jsem nechtěnej. Nejsem dost dobrý. Kdybych byl dost dobrý, tak mě taťka pochválí. Ale protože nejsem, tak mě taťka ani nechce. Kdybych byl jako Lojza, tak by byl život skvělý. Jenže já jsem já. A najednou tam může vzniknout filtr, který mě předefinovává celýho a říká, seš nedostatečný. Jak se budu chovat po tomhle, co jsem si zažil? Přijdu a do každého kolektivu, který můžu být, a každý si to z toho vynde jinak. Ale můžou to být kluci, kteří přijdou do kolektivu a potřebují všem dokázat, že jsou ti. A potřebují uznání ode všech, protože ho nikdy nedostali od svého otce. Takže přijdou a potřebují být nejlepší, aby jim trenér pochválil. A v momentě, kdy je trenér pochválí, tak to míří zpátky na to zranění, které jsme si zažili, které na nás působilo. Když si představíte to zranění, tak si to představte jako v tom čtverci, že vás to celý přefiltruje. A znamená, kdyby to bylo plátno vašeho života, z kterého najednou začne vytýkat červená barva, protože jste už nedostateční. Už vás to definuje, už je to, kým jste. A když vás ale kdokoliv kvůli vašemu chování pochválí a řekne, hej, kámo, dneska jsi dal nádherný gol. Kdybyste všichni byli jako Franta. Tak to, co se stane, že vezme kýbl modré barvy a na tu červenou plochu vám to chrstne a vy se na moment cítíte ocenění. Na moment se cítíte dostateční. Na moment to je zase fajn. A stáváme se otroky toho zranění, který si neseme v životě. Protože světe div se, když mě trenér nepochválí nebo někdo další dva týdny v kuse, tak tam znovu přijde ta červená barva a ten modrý chrstanec toho plusu, který jsem tam dostal, tak to zase ta červená celý smije pryč. V Bibli se tohle říká modla. Cokoliv, co mě dodává identitu, buduje to, kým jsem a o co se opírá celý můj život, ale není to Bůh. A modla má jednu definici, je stoprocentní, protože kdykoliv se to stane, tak já dostanu to, co chci, ale zároveň to je bezedná jáma, která nemá konec. A jsme jako ten křeček v tom kolečku, který celý život žijem na základě toho, co jsme si zažili a jak jsme pobouchaní, jak jsme si to přefiltrovali a žijeme svůj život tak, aby jsme konečně byli přijatí. A jdem to furt dokola.
každý z nás, každému z nás se možná vybavili nějaké věci. Silný momenty, nezáleží, jestli byly dobrý nebo špatný, na to se neptá, ale na ty silný, který nás tvarovali. Koukneme se ještě na pár příkladů, jakým způsobem se to dá vidět ještě. Když si vezmeme příklad nějaké holčičky, která má rozhádaný rodiče, kteří se hádají pořád před něj a nakonec se rozvedli a rozvedou se. Hážou si ho jak horkej brambor, jednou ty, jednou já, střídavá péče. Maminka jí navíc do toho řekne, hele, když jsme tě neměli, tak jsme se s taťkem nehádali. Jak si to má to dítě přebrat? Každý z nás jinak. Některý z těch dětí si to přeberou tak, že já jsem přece ten problém. Kdybych tady nebyl, tak naši mají v pohodě manželství a jsou furt spolu. Já můžu za to, jakým způsobem se moji rodiče mají. Je to moje chyba. Jak si to vyhodnocím, jsem tady sama. Jaký je můj filtr, už nikdy nemůžu nikoho ztratit. Bylo to natolik bolestivý, tahle zkušenost, když jsem přišla pocitově o oba dva rodiče, protože ani jeden se mnou není naplno a všichni mi jenom něco vyčítají. Bylo to natolik bolestivý, že až budu mít dalšího člověka, který mě bude blízký v mém vztahu, tak už ho nikdy nestratím. Jaký je naše viditelné chování? Manipulace ve vztahu. Přesvědč mě, že mě miluješ. Dokaž mě, že mě neodpustíš, protože můj strach z toho, že se zase o někoho, kdo mě má milovat a miloval mě, zase o něho přijdu, je natolik velký, že si musím přijít pro důkazy a pojď mě přesvědčovat, ukazuj mě to znovu a znovu a znovu, protože to potřebuju. A může to dojít až do toxického chování, často, ale to chování není ten problém. Jiný dítě, který si prožije stejnou úplně situaci, může mít úplně jiný vyhodnocení. Můžu se spolehnout jenom sám na sebe. Nemohl jsem se opřít o mamku, nemohl jsem se opřít na taťku. V mém životě se o sebe budu starat jenom já, protože všichni, kdo mě mají být blízko, tak mě opouští. Viditelné chování, kdykoliv jsem ve vztahu a pustím si člověka až moc blízko k sobě, tak začnu být tak toxický, aby odešel pryč. Protože co kdyby jsem se na něho znovu začal spolíhat, že už mě tady zůstane. Radši, ať to nemám vůbec, protože já sám jsem ten, který si zařídí život. Na nikoho se nemůžu spolehnout, protože ty nejbližší tady nikdy nebyly. A tohle může být moje viditelné chování. Jedna situace, 10 lidí, 10 jiných viditelných chování, 10 jiných filtrů. A stáváme se otrokem toho, co se děje v tom, jak získáváme hodnotu na základě tady tohohle přefiltrování. A do tohohle všeho, našeho lidského života, který často žijem, přichází Ježíš. A pro spoustu z nás Ježíš začne jako takový příjemný zpříjemnění v týdnu. Já si tam zajdu do toho City House, já si zajdu do církve, protože na mě vždycky řeknou, že mě má někdo rád. Hej? A není to špatně, často tak začínáme, protože já to potřebuji slyšet, jestli je tady teda někdo takovej. Často druhý krok, který máme k Ježíši, tak ho vezmeme do naší bolestí, plusů a mínusů našeho života, který vyplivly to, co jsme si zažili, a řekneme mu, pomož mě. Tady mě to bolí, pomož mě z toho ven. Vem to mínus a přepiš to na plus. Zbav mě té bolesti, kterou si tady zažívám. Zbav mě toho, prosím, já nemám jak dál. Jestli jsi dobrý Bůh, tak to přece uděláš. A často se stane to, že to Bůh udělá. A že nám najednou přijde a seznámíme se s ním jako s Bohem, který o nás má zájem. Tak ho vezmeme dál, OK? Děkuji moc, teď tady tohle mínus. A vždycky zákonitě přijde moment, pokud jedem ve vztahu s Bohem jako ten, který mě řeší moje bolesti v mém životě, že Bůh přestane mluvit a jednat. Ne mluvit, ale přestane přepisovat naše mínusy na plus. Proč? Protože za mnou přijde a řekne, jestli chceš, abych ti pomohl tady s tímhle mínusem, tak mě musíš pustit do své identity. Já tady mám svázané ruce. Jak ti můžu pomoct, když mě nepustíš do tohohle zranění?
nemůžu. Já ti chci pomoct. A nejsem Bohem, který tady funguje, kvůli tomu, aby jsem tady řešil veškerou výslednou bolest tvýho života. Já se koukám zachování. Já nefunguju a nepracuju na téhle úrovni. Bůh uzdravuje a vidí do srdce. Bůh vidí naše přemýšlení, naše emoce, Bůh vidí naše důvody proč. A říká, tady mě dej. Bůh vidí naše filtry, naše definice. Jak vidíme sami sebe a říká, nech mě mluvit o tom, kým seš. Ale pokud mě tady 2 roky budeš říkat, ať to dám pryč, ať to dám pryč, ať to dám pryč. A pokaždé, když ti řeknu, ve mně jsem, abych mohl, a nikdy mě tam nevezmeš, tak já nemám jak. Potřebujeme, aby jsme tam Boha vzali, aby jsme s ním přestali přistupovat jako k Bohu, který je tady pro mě viditelný bolesti mýho života a má je jako mávnutím kouzelný hůlky změnit pryč. Ježíš, když definuje to, nebo když říká, kým je a kým chce být v našem životě, tak nás vedl něčeho hloubějšího, než to, že je Bohem našich bolestí jenom. Viditelných, který tam někdy jsou na konci toho filtru. Ježíš chce být vztahově s náma, jeden z klíčových a nejklíčovější, který má vliv na náš život. Ne na to, co si s náma vyřeší na konci filtru a co nám dá pryč a co nedá. Ale na to, co jde mluvit a říkat o naší identitě. Na to, kým jsme, jak přemýšlíme, jak se díváme sami na sebe, jak máme zadefinovaný každý sám sebe. A říká, nech mě ti říct, jak tě vidím. V Biblii je to popsané, že to je viditelný, když se to děje. Když Bůh přichází a má vliv na náš život, ne, že to je Bůh, který nám vyřeší bolesti, ale Bůh, který řeší nás, naše srdce, naše přemýšlení, to, kým jsme, tak je tam popsané několika veršami. My se koukneme na 2 z nich. Galackým 5. kapitola 22. až 23. verš. Ovocem ducha, Boha v nás, je pak láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost a zdrženlivost. Tomu se žádný zákon nevyrovná. Klíčová informace je na začátku toho verše. Ovocem ducha. Není to naše ovoce. My si to nemůžeme vyčarovat. My to v sobě nemáme. Bůh v nás. Bůh, který mění naše identitu, je ten, který v nás působí jiný chování. Ale Bůh, který mění nás zevnitř. Boha neohromíme naším chováním. Jan 3. kapitola 30. verš. On musí růst a já se menšit. Když si zažijeme Boha, kým je, jak nás předefinovává, jak mluví o nás samotný, tak si velice rychle sjednotíme tady s touhle větou. Já potřebuji být menší a menší, protože já vím, co jsem si zažil, co si sebou nesu. A potřebuji, aby Bůh byl větší v mém vztahu s ním. Aby jsem víc a víc slyšel, jak mě definuje, jak se na mě kouká. Protože ty moje věci tam jsou, ale já už jich mám dost. Když se Ježíš představuje, kde chce být v našem vztahu, tak není jeden z vlivů pro náš vztah. Ježíš je vliv, který chce mít vliv i na naši minulost a na všechno, co se nám kdy stalo. Nechce být jedna z krabic, chce být základem pro náš život. Efeským 2.20. Byli jste postaveni na základ apoštolů a proroků, kde je úhelným kamenem sám Kristus Ježíš. Co to prakticky znamená? Bože, ty jsi Bohem mé minulosti. Jsi Bohem mé přítomnosti, jsi Bohem mé budoucnosti. Ty znáš můj příběh. Ty mě řekni, jakou mám hodnotu, protože s tebou mám budoucnost, do které mě vedeš ty. To je motto City Houseu. Každý má příběh, každý má hodnotu, každý má budoucnost. Každý má příběh, kterým jsme pošramocení, přefiltrování, předefinovaný. Ale Bůh se nekouká na naše jednání. Bůh se kouká za to a říká, pojď za mnou, aby ti mohl dát hodnotu, kterou ti nikdo jiný nedal. Nech mě mluvit do tvé bolesti. Já jsem věděl a viděl, co si ti řekl tvůj otec. Já jsem viděl, co ti udělala ta spolužečka na střední škole. Já jsem viděl, co se ti stalo, když šla večer. Zpátky. Domů z kroužku. Nech mě ti říct, jak tě vidím já. Nech mě ti předefinovat tvou hodnotu. Ve mně Boha, kterýho pozveš do své bolesti
abych tě tam mohl změnit. Protože tady ve tvé viditelné bolesti a chování já mám svázaný ruce. Apoštol Pavel, tady tenhle moment, kdy najednou vidíme Boha, to znamená najednou mezi těch červený a modrý plusek, tam najednou se hodí zelený. A už to nejsem já jenom, který funguje ve svém životě, ale kouknu se na svůj život a říkám, tohle nejsem já. Apoštol Pavel říká, už nežiju já, ale žije ve mně Kristus. Já znám svý chování, já vím, kým jsem, já vím, jakým způsobem jedná, tohle není moje jednání. Tohle je Bůh ve mně. Tohle je ovoce, který nepřináším já. Já se potřebuji menšit, aby on mohl růst. Jakým způsobem k tomu přistupovat? Jan 15. kapitola 5. verš. Já jsem vinná réva a vyra tolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese mnoho ovoce. Beze mě nedokážete nic. Cíl není teďka si sepsat všechny věci, které se nám v životě staly, které nás bolí, a možná někdo jich máme hodně. Cíl je přinést a říct Bohu, tady jsem. Jestli chceš něco otevřít a uzdravit, prosím, máš otevřený srdce. To je to, co dělal David, kterýho si Samuel pomazal za krále, když řekl, tenhle má srdce podle Božího. David byl člověk, který nasekal spoustu chyb. Podělal toho daleko víc, než nikdo z nás to asi nepodělá tak, jak on. Hej? Přesto to se mu říká muž podle Božího srdce. Protože vždycky přišel a pozval Boha úplně dovnitř. A řekl, zkoumej moje srdce, že já sám ho neznám. Napomínej mě. Uzdravuj mě. Přijď do mýho srdce. Co to konkrétně znamená? Přijď do mýho přemýšlení a ukaž mi, jak přemýšlíš ty. Přijď do mých důvodů a způsobu, proč dělám ty věci a změň ten důvod pro to, jak se chovám. Změň moje emoce, které mě svazují, které mě nechávají v hanbě a přines tam odpuštění a přines tam pokoj. Přijď do mojeho srdce, protože ty jedinej víš, co tam je. Já sám se v něm nevyznám. Ezechiel 36:26. Dám vám nové srdce a do nitra vám vložím nového ducha. Vezmu vám z těla srdce z kamene a dám vám srdce z masa. Je to zaslíbení, které dostáváme, který je ve starém zákoně a je dostávaný do nového zákona, když přijde Ježíš a říká, já pak pošlu Ducha Svatého a on bude ve vás. Už přijdu já a už nebudete muset mít to kamenný, který máte, který je kamenný, protože má být kamenný. Já jsem viděl, co se vám stalo, já znám vaše filtry. Já nejsem překvapený z toho, že máte kamenný srdce. Ale přijdu já a dám vám srdce z masa. Masitý srdce plného života. Srdce, který není zatvrzelý, ale srdce, který je tady pro ostatní. Srdce, který ví, jakou má identitu. Už nebudete mít ty filtry nechtěná, nechtěnej, nedostatečnej. Nezodpovědný snílek. K ničemu. Spousta z nás máme filtry, který potřebujeme, aby Bůh rozdrtil na základě toho, že změní naše identitu. A Bůh, když to udělá, tak odstraní pryč ty filtry. Řekne už já a můj hlas. To, co ti já řeknu, bude mít větší autoritu, než to, co ti řekl tvůj otec. To, co já o tobě řeknu, bude mít větší autoritu, než to, co se ti stalo. To, co ti já řeknu, bude mít větší autoritu, než lež, kterou se zdefinoval, když ti bylo 7. Nech mě ti promluvit do tvýho srdce. Ne do tvýho rozumu, ale do srdce. Jak s tím pracovat? Jaký můžeme mít výzvy po tady tomhle? Někteří z nás se koukají na naše chování, nás samotných, a druhým řekneme jednoduchou informaci. Takovýhle už jsem, tak si s tím zvykni. Hej? To jsem prostě já. A vy ostatní se naučte se mnou pracovat. Bereme zodpovědnost za to, kým jsme. To je první věc. Bůh nám nebude říkat, hej, prosím, zvykněte si na něho a on prostě je takový už. No. Když se bude bavit s náma, tak nám bude říkat, pojď mě pozvat sem. Ty se změň pro ostatní. A těm druhým to bude říkat to stejný. Hej? Bůh nebude říkat všem, hej, tak počkejte si na něj, až jako se dá dokupy a prostě ho tak vemte. No. A někdy jo. Někdy jdeme a pozbuzujeme ostatní, protože neseme Boží srdce ostatním lidem. Důležitá věc jenom pro některý z nás. Těžké okolnosti nás nenutí chovat se špatně.
Těžké okolnosti nám dávají milost vidět to, kým doopravdy jsme. My se někdy koukneme na život kolem nás a říkáme si, no to proto, co se mně stalo, jsem takovej. Proto jak vy, vaše plusy a mínusy na mě naráží, tak já se chovám takhle blbě, ty pago. Vy jste byli v klidu, já jsem v klidu. Jinými slovy, měj kolem sebe ráj a dokonalej svět a pak budeš aj ty dokonalej. A když kolem sebe budeš rád a dokonalej svět, tak ty jedinej budeš nedokonalej. V realitě. Těžké okolnosti nás nenutí chovat se špatně. Když mám těžké okolnosti, které furt ukazují, že jsem toxický, furt ukazují to, že jsem agresivní, furt ukazují dokola to, že se hněvám, furt ukazují dokola to, že jsem sebelítostný. Je to milost, že můžu vědět, jaký dopravdy jsem. A mám vzít odpovědnost za to, kde jsem a dát tu Bohu, protože nemám jak to přepsat. Nekoukat se u partnera na chování, ale doptávat se na srdce, na jeho filtry, emoce, přemýšlení, důvody, proč se tak cítí. Proč se rozbrečíš, když zvýším hlas? Je tam něco zatím? Jak se cítíš u toho? Když pochopíme druhého člověka, ne na základě jeho chování, který je viditelný, tak často měníme přístup k němu samotnému. Najednou to pochopíme, najednou to dává smysl a můžeme k němu přistupovat úplně jiným způsobem. Tady bereme zodpovědnost. A teďka přijde výzva, kterou dáváme Bohu, která není na nás je tato, aby jsme mu to řekli, on je ten, který jedná, přijít za Bohem a říct mu, můžeš jít do mé minulosti, buď Bohem v mé bolesti. Už se přestávám modlit tu modlitbu, abys vzal pryč bolest, ale zvu tě zpátky do mé bolesti a tam mě předefinuj, tam mě řekni, jak mě vidíš ty. A ne do mýho rozumu, protože už jsem slyšel 30krát, že mě miluješ. Řekni mi to do mýho srdce. Řekni mi to do mýho přemýšlení, řekni mi to do mé identity, řekni mi to do mé hodnoty, řekni mi to do mýho morálního kodexu. Mluv tady na tomhle místě se mnou. Cokoliv chceš otevřít, tak otevři a ukaž mi, jak mě vidíš ty. A tohle je modlitba, do které vás chci pozvat na konci. Ježíši, my ti děkujeme za to, kým seš. Děkujeme ti za to, že seš Bohem, který se nekouká na naše chování a podle toho bys nás hodnotil. Děkujeme ti za to, že seš Bohem, který není překvapený z toho, že máme kamenný srdce, který není překvapený a zaskočený tím, že jsme toxičtí, který se kouká za viditelný, který se kouká za ten celý zevnějšek a říká, nech mě dojít až k tvýmu srdci. Ježíši, chceme ti dneska říct, že bereme zodpovědnost za naše chování. A ve stejný moment, že nevíme, co s tím. Zveme tě do naší minulosti a do našich bolestí. Prosím, buď Bohem, který nám do té bolesti řekne, kým jsme. Změň naše srdce, mluv do našeho srdce. Nejsme křesťani, kteří si jdou hrát na nějaký dokonalý chování, protože to nejde. Jsme křesťani, kteří jsou rozbití a potřebují předefinovat a slyšet tvůj hlas do našeho srdce, který rozbije naše filtry a který nám dá novou identitu, která je definovaná tebou. Amen.